Nu nu vis foarte bine pe seara asta, tot la dieta alea. Tot nu mă curva nici nu. Надо то проверя. Я тебя парну, курва! Рост! Окей, окей, я тебе дам, не копай! Я тебе заплечу скорбей! Ты чё? Чё делали на ступе? Я вам слышал, да? Почему не стало? Ты же... Курва, мы стык. Олега, сиди чё? Ты куда он дырот ноги, а не было? Сисачка хрена. Ты вот. Пищу потух. Прямо в чоке, тоже как он сейчас он вылазит. Курва. Так я бы тебе набрал на сумки. Они любим грету романтиком. Ты чё, не знаю, я так. Стартовали не будем, Марк? Ещё! Oči, tak vítra! Čes! Kde? Nechci se srát! Já do toho jsem píču tak jebne. Já do toho jsem tam podpračku, koho nemáš zajímavého. Já do toho zlaku. Ty píču, my to tady do tady jako... Čes se? Píču, my to či do prdele! Už? Ty vole, jak mu tam spadne ten dron, tak by to píči, jo. Oši, ale dupejte, to se utopíme! Snaží na návody to ke dnu, píče. Pomalu to mají na tě. No, to můžeš. Už to je? Ty píče, úžas. Ještě, Marťas, ještě kousek. Pojď, dobré, stůj. Píču. Jo, a teď se mi to steprv líbí, kurva. Já bych podal to vody, já bych. Jak mi to tam šekl nevleze, kurva. Ne, to nedupej. To se díry nevleze šekl, vidět, tam jste ten malý. Jo, to máš nějaké šekle v autě? Ne, ušu. To je super, tak si do něho vleze šekl, oni vole nevleze. Já jsem říkal, že tam nevleze. Kurva. To otážne, kurva. No, je otážne. No, dobře. Všechny tážne. Tak se dám pryč. Beru mi hoď, já se tam nejde. Tak je vzáze, píčo, na té vodě. Máš mokrou v botách? Já na prdeli, já jdu jít. Ty vole, musím jít asi do vody, chlapci. Oči, dnešek je nejlepší. Máš kalku důvky za prdě, ne? Jo, jo. Ty vole, to chce ale točit, hej. Čem bych zvěla? Marta, toč to. Čo? Ne, Marta, toč to tu z té strany, toč to. A to tam zlep? Ne, na výhledu na to. Ne, v pohodě, lobby, dáme můj. No, je tady voda, a dobře, to je opravdu je tady tady hory. Jste kam jak spadne, pojď ty vole. No, možná pojď mi někde. Možná pojď mi někde. Ale už jde. Nemáte tam pěšku vody? Dobrá, já jdu koupé, vole. Ty vole, to je to na vole, na se propadem do bažiny. Pořád patečku. Jako, že bys měl vašu jaký to já, jo? Myslím, že může. Tak to už je Polsko. To už jo, no. Už ty Pakistan, čo? Já budu tady, jeď. Kluci mi že mám teď už tu nejvíc, jo? Nebo počkej, víš to, asi ne, asi měl říct to. No, právě. Já nemůžu vašu pedál! Já nemůžu, že neposlušu,
levý rej. Zrovnej kola. Dej levý rej. Kurva rej, pohľadáte vole. Čo? Ja by som zavedeš 4-4, to by sa ho dobieli. No, konečne, aspoň tým driveru umyte. Hoto dva hlavy kuky kuky. Tyhle, tebe tam napršelo. No jo, když ježdím bez střechy. Ja musíš mokrú távu, kurva. Ne, zavíhej to! Tak čo v nikou sa ja ti to zavíhej? Tam je voda. Dobre. To je hej to suchá. Ale umíš si... A ja to chcem, že budeme si to dať. Ale je tam, bo tebe nevytáhnu.